Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to budou dva komentovaní replaye s novýma švédskýma hevinama. První bitva bude s osmičkovým Emilem, nejlepší bitva, kterou jsem zatím s tím tankem měl. Druhá bitva bude docela pěkný kolobanu s Kranwagenem, takže doporučuji dokoukat celou tu první bitvu, ať nemyslete pak tu druhou s tím Kranem. Mezi bitvama si povíme něco malinko v rychlosti o Burning Games, protože dle mýho ten event není úplně dobrý a nechce se mi úplně ho hrát, takže na něj asi nebude žádný video. Chtěl jsem ho zastreamovat, ten event, ale on fakt není moc dobrý a nebaví mě to, takže asi nebude ani stream, takže se jenom něco v rychlosti povíme mezi bitvama. Každopádně teďka se už pustíme do první bitvy. Jsme na Yamatu s osmičkovým Emilem v devítkovém matchmakingu. Já jsem to říkal už ve streamu s tímhletím tankem, nebo na streamu s tím tankem, tohle to je bez debat nejlepší, aktuálně nejlepší a nejvýkonnější tier 8 tank ve hře. Ten tank má úplně všechno. Je brutálně malej, což je na heavinu hrozně, hrozně fajn. Má hodně, hodně dobrý armor, věž je v podstatě pro sedmičky a osmičky s nižší pene skoro neprobitelná, 10 stupňů gun deprese, je to relativně pohyblivý, má to super forsáž, má to doplněk na přesnost, celkově dobrý dělo, fakt dobrý dělo, dobrý zásobník, je to normální tříraný zásobník 3x320. Je to neskutečný kladivo. Hodně hráčů na tom má, na této osmičce prostě víc, než mají lidi na desítkách, takže to mluví docela o síle toho tanku. Teď vidíte, že jsem zapl přesnost a začínám tady sypat hnedka Emila. To je hezky takhle hnedka dvě rány, ta třetí bohužel asi neklapne. A já jsem teďka si nechal tu třetí, protože jsem přemýšlel, že toho Emila možná tady budu moc někde dorazit. Bohužel jsem ani neviděl, že se dávám přebíjet až teď. Tady jsem ztratil trošičku nějaký vteřiny na tom reloadu toho zásobníku, ale v podstatě to asi úplně nevadí. Ten Emil tam pořád žije, no a já tady mám teďka docela silnou pozici na té lodi. Tak, super, Emil umřel a ten nalevo máme IS-8 a King Tigra. No tak, začnu klipovat tu IS-8, zatím mi nedal ani ránu, což je super. Bohužel jsem ho neporoloval, poslední rol byl nějakých 280, takže ta IS-8 pořád ještě žije, už nemusela žít, až teda teďka umřela na tu ISUNu. No, já mám 16 damage, score je 2-1, vyhráváme. No a tady jste si možná všimli napravo, že na nás koukal dvojkový Emil. Já jsem si tady dobil klip, sypu tady toho King Tigra, který mi bohužel dal ránu, zabijím. Ocinkali mě tady nějaký rány, ocinkala mě Isuna, Jach Panther 2 má stokový dělo, to vím tak, protože mi dal prostě, dal mi malou ránu, nedal mi prostě v první ruši 406, má to dělo, který má alfu 310. No tak já jakož tenhle tank nemá úplně nejslabší boky a dá se s ním sem tam trošku sidescrapovat. Bohužel i Sun na mě tady do sidescrapu probila za skoro 700, což je hodně nepříjemný. Ale já tu měl nabitý full clip a klipl jsem si tady toho Jach Panthera. Takže Jach Panther na ránu, já nabijím, já jsem taky na ránu od té Isuny a je to ještě full HP Emil. Sice vyhráváme, teda teďka ne, teďka to Emil dorovnal. A teďka to začalo být docela blbý, protože já mám 600 HPek. Naše Progetto má 300, Isuna je plná, ale oni mají prostě ještě full HP Emila. Sice teďka to Progetto zabilo toho JPho, ale furt je ten full HP Emil, což je obrovský problém. No, já čekám, co se bude dít, jestli se něco bude dít. No, najednou se spotla Isuna, která klikne teda to Progetto, nešlo nic. Tady jsem to Isunu nestihl, ale já jsem doufal, že ho stihnu tady na tom krosu. Takže jsem ho stihl tady na tom krosu a povedly se tady ty dvě sníky rány. V tenhle ten moment já jsem zůstal 1v1 s tím, že já mám 600 HP proti tomu Emilovi 2, jinak Isuna hacker ban. Pak se ještě popíšeme s těma klukama v průběhu té bitvy. A je tady ten full HP, no ne full HP, 1600 HP Emil. To není vůbec dobrý. Moje myšlenka teďka byla taková, prostě ujet, protože jsem pohyblivější než devítkový Emil, takže bych mu měl prostě ujet. Velký problém je, že jsem od něj na dvě rány a já ho mám na dva zásobníky. Takže tak, no. Tady
ta Isuna, on se potom ukáže, že to je Čech, takže jestli se koukáš na tohle video, zdravím tě, aspoň lidi uvidí, jak to, jaká seš pepega v té hře. A jak nedokážeš uníst to, že prohraješ. Tak, já jsem si tady najel na klasický camper post. Jinak já to tak rozmazávám, protože týpeček mi psal do garáže ještě. Povíte, že prej kopíruju Xera a on teďka napíše, že jedinej pravý Xer je u ní v klanu a takovýhle blbosti. Jako, No, já teda čekám tady a doufám, že ten Emil přijede někde tady z těchto těch míst. Tak nějak si to tu pořád hlídám, protože ten Emil může přijet. To není Xero, to je nějaká napodobenina. Tak já jsem se nechal přeoperovat, víš to samozřejmě, já tím vypadám jako pravý Xero, kekvo. Stále ten Emil 2, pořád nikde, tady jsem teďka, myslím, psal, já jsem i streamoval, tak jsem mu tady poslal odkaz na Twitch, ať se teda přijde podívat. No a ten Emil se už teďka nějak někde spotne, a spotne se přesně tady. Takže já zapínám přesnost. A mám výhodu, že jsem začal třetí první. On dal ránu, což udělal špatně. Takže já teďka jsem mu dal full clip a nabíjím a couvám, protože já jsem od něj na dvě. Ale on jak je pomalej, tak on než ke mně dojede, tak já stíhám prostě přebít. Že už teďka mám 4566 damage. A tady jsem se bál, že na mě ten Emil jumpne, což on udělá. Ale já jsem stihl nabít. Když ještě tu ránu prodal, dávám mu druhou, on mi teda jednu dá, takže jsem mlčil, teďka bych bouncel, jak jsem mrtvej, ale naštěstí jsem toho Emila zabil, takže situace 600 versus 16 HPček, 8 proti 9, vítězná situace, první třída High Caliber, bohužel to nebylo Mko, za 1519 base expo není Mko na Emilovi, ty nároky tam jsou úplně šílený. Ale myslím si, že hezká ukázka toho armoru dělá celkově toho tanku. Moje zatím nejlepší bitva s Emilem, sice asi jenom za 35 bitev, co s ním mám, ale i tak. Což taky asi svědčí o tom, jak strašně dobrý je ten tank, když se hnedka prostě v okamžitě začaly objevovat 5, 6, 7 tisícový bitvy s tímhletím tankem. Myslím si, že to je lepší než Charioteer. Když vyšel přebuffovaný Charioteer, tak s Charioteerem šli dát asi větší průměry, ale za mě Emil výkonnější overall, protože má armor, má pohyblivost, má prostě úplně všechno. Tak, 19, efektivita střelby, takhle to má vypadat, ještě tady byl 1000 asi, což je příjemný. Tak, to by byla bitva s tím Emilem, ať si něco řekneme k Burning Games. Dneska vyšly Burning Games a vlastně úplně to nejdůležitější tak je herní mod Burning Games, který možná na ně bude stream, nesliboju, když tak se o něm pobavíme nějak na nějakým normálním streamu, nebude to jako speciálně stream na Burning Games. A vyšel nám nový Battle Pass, což je fajn. Battle Passy jsou vždycky strašně super věc, protože z nich máte, co se tanků týče, máte z nich tanky, z tohohle Battle Passu konkrétně dva tanky, a to tady toho pětkovýho Spikea a na 45. týru máte Anihilátora. Na tenhle tank, až ho budu mít, tak video asi bude separátně, na tu pětku ne. No a přesně tady se dostáváme k tomu, co jsem říkal v tom minulém videu s Emilem 2, že si pro vás Huawei, potažmo AppGallery, připravili opět další slevovou akci, kterou teďka vidíte na obrazovce. Je to převážně to využijete tady na ty tier skipy v tom Battle Passu. Pokud nakoupíte v Huawei AppGallery za 200 korun a víc, dostanete automaticky 100 korunový kupon slevu na další nákup. Takže pokud jste Androidák, případně máte přímo Huawei, nebo můžete to použít přes jakýkoliv Android zařízení, tak v popisu tohohle videa máte odkaz na AppGallery, kde si stáhnete hru a stačí tam nakupovat jako v každém normálním obchodě. Ušetříte stovečku na tom Battle Passu, což si myslím, že je velmi příjemný. Tak, koukneme na tu druhou bitvu s tím kraníkem.
Tadyhle a tady, tak. A to je teda včetně, je to včetně s Rausem, což je týpeček z klanu, s kterým teďka hraju docela hodně, hraje hela dobře a je to s ním fakt fajn, prdel, vy co chodíte na streamy, tak víte. Je to na Middleburgu, což je prokraná špatná mapa. Prokraná by to byla dobrá mapa, kdyby to jako Heavina nemělo spawn tady dole. Já jsem tady ještě nějak afkoval, ale tím, že Kran je neskutečně i se super forsáží je strašně pomalej, tak tím, že se spawnujete dole, tak to hrozně zabíjí cokoliv s tímhletím tankem na téhle mapě dělat. Protože než se vy vyškrábete nahoru, tak fakt uplyne třeba 3/4 minuty. A to jako není úplně ono. Vidíte, že uplynula půl minuta, já se teprve tady škrábu po tom hřebenu. Každopádně teďka se pokusím takenout tady tu pozici na midu. A uvidíme, co tuď budu moc dělat. Kran, už jsem zmiňoval na streamu, když zmíním znova, je to v podstatě skoro stejný jako ta devítka, s tím, že má o dost tvrdší věž. Ta věž je, neříkám neprobitelná, ale skoro neprobitelná. Pokud Kran hraje Haldown a využívá nějaký kopec, kde ještě tím pádem zvyšuje efektivitu té věže, tak je fakt neprobitelný. Weak spoty jsou tady ty věžičky na věži, které se ovšem dají zamaskovat tak, že zvednete dělo. Tím, že zvednete dělo, tak se ty kopulky vlastně jako sklopí dozadu a nejsou vidět, což je cool. A oproti devítkovýmu Emilovi máte ještě rychlejší reload, o něco málo. Je to jinak outer loader, to znamená dělo podobný jako Progetto, je to zásobník, kde se nenabíjí všechny rány najednou, ale nabíjí se postupně jedna za druhou, máte v podstatě nekonečný zásobník s tím, že na úkor tohodle máte výrazně delší reload těch jednotlivých rán, takže výsledný DPMko je docela dost špatný, tenhle tank nemá ani 2000 DPMko, ale tyhle tanky, ani Progetto, ani Standard, ani Emil, nic takového není prostě od DPMka. Ale je to o to naučit se kombinovat ten zásobník a single shot. Tady jsme teďka byli s Rausem samozřejmě na Discordu a kolnuli jsme se, že pušneme to Chiefa. Já si chtěl přebít tu třetí, ale tím, že Raus už ho pušoval, tak jsem do něj poslal ty dvě rány a tady ho Raus teďka sežere už. Což byla pecka. Já se tady pokusím dát nějaký rány ještě do boku toho prasete. Viděl jsem tam padebečko, zajlo mi. Mohl jsem zkoušet potom hečko, ale je to asi jedno. A Chieftain teda udělá pepegovinu. Najede na to prase. Naštěstí, proč to Chieftaina, to prase nemělo nabito. Všem, ten Chieftain tam píkuje znova. A já si teďka nepamatuju, jestli se mu to vymstí. Zatím že. Tak Chieftain má zatím kliku. My teďka s Trausem se musíme tady pustit do té 268, protože naše padybéčko teďka zařve. Měl jsem 2,5-3 vteřiny do reloadu. Tady je diskutabilní, jestli jsem si neměl nechat dobít tu třetí, ale je to jedno, protože Raus tu 268 zabil. Takže já už mám vlastně teďka, když najíždím na to padebéčko, dobitou i tu třetí. Enemy padebé zabilo naše padebé. To pro mě znamená, že já mám aktuálně dvě rány v zásobníku a povede se nám opět s Rausem dopnout to padebéčko. A teďka se tady objevil Foch. Objevil se tady full HP Foch, který vystřelil, já jsem mu dal jednu, dám mu ještě druhou, ale on má furt ještě teda jeden náboj. Tady jsem teda, byla velmi špatná rána, kde jsem mu to zamířil na mantlet, to bohužel nemělo úplně šanci na úspěch. No a Fošan teda teďka už bude mít pravděpodobně nabito. No já mám s kalibrovkama na tomhle tanku 374 na heatu, to znamená, že pro mě jako Foch nemá vůbec žádný armor. No, Fošík se otočil, tak mu dám do bočku a čekám. Teďka ta enemy šede dvojka zabila tu naši Death Staru, takže jsme s Rausem 2v3. A toho Focha jsme už docela slušně nakrájili. Problém je, že já navím hrozně dlouho, já navím jednu ránu, prostě 10 vteřin skoro a ten Foch jede. A teďka udělám taktiku, kterou s Kranem prostě musíte dělat, když vás takhle něco jolne. Prostě se to snažíte co nejvíc facehugovat. On mě teda bouncnul na bok. Asi. Nebo na věž, to je jedno. Ale prostě, když se facehugnete, tak tím, jak jste jako malej tank, tak třeba když se facehugnete na mauze,
Tak, on vás, on nám nesklopí na podvozek vůbec a tu věc zepředu prostě je strašný problém probít. Takže tadyhle do mě fuch jednu bouncnul, já mu tady dávám ještě jednu. Bounce do mě druhou, vidíte, že mi střílí do té věže, nebo míří mi do té věže a to nemá šance na úspěch, on ani nevystřelil teďka prostě. Tak. Nebo vystřelil až teďka vlastně, když si odsouval. Ale tím, že strašně dlouho mířil a přemýšlel, kam mě střelit, tak přišel o hrozně moc času. No, Raus tam nějak umřel na to prase, myslím, nebo něco takového. To znamená, že já v moment, kdy jsem zabil toho focha, tak už jsem byl 1v3 a jelikož Kran má prostě ještě i možnosti boostnout hápka, tak já mám teďka, doteď jsem měl ještě skoro 1900 HPček a tohle to už bylo velmi jednoduchý, dopnout si dva one-shoty. Takže já končím bitvu se 3 killama, vyhrávám koloban situaci, 16 nacinkáno a 6215 damage. Byl to 5násobeček za 18500 expu, takže já jsem pěkný. A měli jsme s Raubuzem 9000 včetně 6 killů, takže to je první třída High Caliber spojené v zásadě jako kolobanov, docela hezká hra. 1541 base expu nestačí na M-ko taky, ani náhodou. Teďka na M-ko na Kranovi, tak k 1700 base expu. Takže tak, naštěstí M-ka už na Kranovi nějaký mám, takže to je úplně jedno. Efektivita střelby 18, 18, 17, žádný spot. Asi docela v pohodě, jedna rána se tam někde zatoulala. No, 2500 fríček za jednu bitvu, protože fialový boostery na frička i na zkušenosti. Takže tak, dobrý. Tak, tohle to byl teda Kran, to předtím byl Emil. Já doufám, že se vám ty bitvy líbily, doufám, že se vám ty tanky líbí. Můžete mi do komentářů pod video napsat, co si o těch tancích myslíte. A já to nebudu asi dál protahovat, video už má 17 minut, takže už takhle vám děkuju, pokud se dokoukali až sem. Mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se zase uvidíme. Tak, zatím ahoj.